ti si zedím. Dobra, jak si kaj ty polové se kurva? Já to bude posudí za polom. Nezabiješ ani jedna otýka. No, skarabě, ale tak. Jsem do baráku, ty kokot. No tak ty máš dost, ty kokota. No tak ty piče. Ten Boris má dost, on vyleze, dá mě dva hity a zaleze. Ty pičo. Kde je volat ten týpek? To můžeš chcípnout, kolik to vydrží. Ty naše nebalet, ty kudu pomalej. Ne, Retro, musíš si počkat. A, mám tu brokovnici. Mám tu brokovnici. Mám tu brokovnici, to už se nedá lívovat, už není cesty zpět. A! Co? Kde vzal krystal? A! Dobrý. Píče, jak tady skákal, kurva. Jo? Okej, okay, nice. Já, tak, já vím, ale tak tady po cestě jenom, kumpán. Můžeš je vypravil, a to vidím. Oh, já zapomněl, že to není taka, kurva, mu skočil do držky. No tak to je god, ale. Tak ten je málem zabil, bro. O, zelená? Já, ne, to byl bot podle mě. Že v hradu, možná, Astera. Nebo minimálně tam je nějaký vykřičník. Asi jo. Já nevím, jestli tam není víc vládí. Je to gnom. Já jo, upgrade, 25 zlata. Mám rare. Mám zlatou. Nechal jsem za to v píču, ty vole, 500 zlata mě to stálo. To je dost, ale na tu fialovou to není. Jo, na tu fialovou to v pohodě, na tu zlatou je to waste. Já jsem se chtěl jenom cítit dobře. Píča, mám nabito. Tak to je zdarma. Jo, měl jsem šedivou a šel jsem až na zlatou. Za 500 goldů nějakých. 500 nebo 400 goldů, teď nevím. Takže padá hrozně. Plus ten, nevíš proč nemůžu hrát na 500 gold? Máte 20 hodin kompetitiv? To fakt nevím, bro. Kamo! Ještě tím lapem úplně. Bylo za 20. Dál, no to přebylo. On když má už třeba někdo 20 HP, tak nemůžeš dát víc než 20. To je cringe. Mně přijde, že to dává damage, takže mu skočíš vyloženě do držky, ale... To má fungovat, něco jako tam, vole. A zase on to stří pomalu, kámo, já mu nechci skočit úplně do držky. Stačí ležit v publiku, jak v čempu. Milena. Čo, já mu to zapálím, tom typkovi? Jestli mu to hoří, proč mu to nehoří? 70. Uhasil tím. Těma splashama jako. Já nevím, tu pičo, 114? No to byl close. Nevím, možná to testuju a pak to přidaj, nevím. Tak jako ani sniperkou mu nemůžeš dát velký damage, když mám to. Da. Ty píč, ono mě je zle. Počkej, když má co? Když má málo, že? Jo, no, tak mu, ne. Sniperkou mu... Týpek bude pitovat a bude mít 5 HP a ty mu dáš headshot snipe hlavu, tak dáš za 5. Fakt? Tu pičo, ten je z toho zmatený, ještě doteď. Co? Kam to má mega dobrý zvuk, to má prostě zvuk jak heavy snipa pomalu. Podle mě je zvuk o tam. Ty al Ayogardi by měly být mým slyšet, tak schválně jak jsou na hlas. No ty piča. Takže bych zastanal nýhle kapon, že to je bylo ze hned, a nevíš ani novinky. Ne. 114, přímo do držky jsem mu dal. Dobrý, mě zabijou ti batě, ale jako naprostě. Jo, oni místo toho, abym dal třeba mini HP, tak oni prostě metnou nějaký zastřelený zvuk do piče. Ty kokoti mají 400 HP. By the way, nic pořád přes to neslyším.
Jako nepřijde mi, že to je stlumený, jako teda, já pořád slyším úplný hovno. Kamu, kolik jako má hápek? Tak jsem jenom na piči. Jsem se jako schovává před kým. Jako 32, teď jsem mu dal před ksichtem, bylo, no. 29. Kam jde ty koko? Mě by jebou ti boti leči do píči, ale prostě to je fakt insane jako, no. Kamo! Kolik HP do píči, třiče kretem. Kamo, leži, oni je zabijou prostě. Čuť já nahoře ten bot, vole. Ne, to je legit extrém, kámo. Dělali 90. Protože jestli říš, že dělali 90. Prostě nějaký rychlý a retake úplně tam, ne? Nevím, prostě mě, jako mě prostě přijde, že... O, zlatý tohle SMGčko, co? Co neviděl ještě? To neměl ty boti předtím. Mně prostě přijde, že... Mně přijde, že, kámo, ti boti jsou lepší, než tak... Polovina hráčů v tom publiku letět. Nebo minimálně tě víc nahitují. Kurva, to na mě přehytí. Myslím, že teďka si jdu zapálovat. Nevím. Ježiš, yes. Teraz jsem chtěla přímo pro to teď. OK, last. Vem. Tak to lidní už. Už to chybuju. Já nevím, kde byl, že on riftoval někde, ale nevím, kam letěl jako. Že Lukáši. Mám radnou skoupčete. Ježiš, držu bo Violeta. Já před telefonem, jo? Čemu, počkej, je tam? Je tam, zapálil jsem mu bejsku, borec nic nemůže, prostě bohužel. Počkej Marku, já si pověřu, že si ti něco řeknu, jak dohrát tohle. Nebude tohle YouTube video? No to nevím, no, jestli mě zabije, tak nebude, no. Ale zatím je docela najeťák, to vypadá to. To střílí, pičo. Tři ptáky by nebyl, vole. No tak chci zapálit, já nechci hitnout, co bude, že mu dám hlavu. Já si jenom, že přijdeš do hlavy. Spadí ze železa už. Pojď hlava. GG. Dá se mu za 289. Nevím, jako mě ta broka přijde, že s ní musíš skočit do ksichtu. Což je docela na hovno, jako by když si ji přehazuješ a chvilku to trvá. Nevím, no. No, no právě. Jako, nevím. To nemůžeš přebíjet po prvním, že? No to je zase jako jo, ale nevím, jestli je nějaká got úplně.